právě na něčem pracuju, už to brzy bude. Kámo, prosím, už ne ty tvoje komiksy. Máš talent. No, děkuju. Přestaň s ním plýtvat! Abychom uvolnili místo něčemu novému, musíme se nejdřív zbavit minulosti. Šup, šup. I obyčejná guma. Neboj se, drahoušku, je to jen hustá mlha. Se může stát nebezpečnou hrozbou. Aby navždy nezmizeli. Do bíloprázdna. Tyto jevy představují přímou hrozbu pro naši civilizaci. Vše je ztraceno. Musí se vydat. A co já? Na dobrodružnou záchranou misi. Co? Konečně, je tu možnost získat vzorek. Zatraceně, je to věrec. Je to příliš nebezpečné. Ano, ano. A velká síla je moje. No tak, chladnou hlavu. Aha. Rostomilé. Jiná možnost není. No, ne. Páni. Hokus pokus Diplodocus. V kinech od 9. ledna. Použijme tvou schopnost. Ne, skočil bych kdo ví kam. Myslím, že... No, tomu se říká dobrodružství.